Za poměrně velkého zájmu veřejnosti byla slavnostně otevřena zrekonstruovaná ulice Štramberská, a to v úterý 24. října poblíž autobusové zastávky pod Kaštany. Součástí akce bylo slavnostní odhalení pamětní desky a občerstvení pro příchozí, kteří se společně se zástupci města, zhotovitelské firmy včetně projektanta, zapisovali do pamětní knihy. Práce na rekonstrukci několika kilometrového úseku trvala více než rok a obyvatelé města tak mohou komunikaci vedoucí od sousedního Štramberku užívat už bez dopravních omezení. Rekonstrukce ulice Štramberské byla rozdělena do dvou základních etap. Z úseku od katolického domu po vjezd z ulice Horní u Štramberského vlakového nádraží zmizela většina tzv. Kočičích hlav, které zůstaly pouze v místech určených pro odstavování vozidel. Zbytek vozovky je pokrytý asfaltovým povrchem. Díky tomu došlo ke snížení hluku a zvýšení bezpečnosti na komunikaci. Rekonstrukci se nevyhly ani autobusové zastávky a plochy pro pěší, které byly v přímém kontaktu s komunikací. Bezpečnější jsou i přechody pro chodce díky předsazeným plochám a novému nasvětlení. Celková cena rekonstrukce dosáhla výše zhruba 32 milionů korun bez DPH.